Ahoj, já jsem Krtek, dnes je Thursday a to je ideální den na to si něco opravit. Dneska to bude Philips 774. Zařízení určeného k renovaci, vyzkoušíme. Rádio normálně hraje. No jestli šel do kopce, z kopce a tím způsobem. Co nefunguje, takže, je tady ten potenciometr starý a je to pořád naplno. Úplně, třeba z ústavu, takže to pořád šumí a odvážil, protože je to na široký znal, stereo, musí se to opravit. Ještě v závěru, pane Malíku, řekněte. Všechno má chrastí, samozřejmě. Vypínač mikrofonu. Zkouška baterek. Linkový vstup. Dále je třeba opravit. Jo, to funguje, jenom když je to zapnutý vlastně. Je tam něco vidět? Moc ne. Má to tmavý plexisklo. Takže přesto nejde nic vidět. No, ale vidíte, že se netočí na věcí unášeč. Klasická závada, rozpadlý ozubený kolečka. Hezký kus. Tahle modelová řada se mi líbí. Ještě jsem od ní neměl žádného zástupce. Tak konečně něco. Takový originální provedení. Zde vidíme všechny možné konektory. A jde se rozšroubovávat. Zase 40letý prach. Hned je vidět, že je to vyrobený někde jinde než v Asii. On je to totiž vyrobený v Rakousku. Tady někde to bylo napsané, že je to vyrobený v Rakousku. A to tak Philips dělával. Jo, tady. Made in Austria. Tyjo, takový trafíčko tady miniaturní. Přitom to hraje jako velký Ghetto Blaster, ty hutný basy to má, že máte strach, aby se neroztrhaly membrány. Tak zatím jsem nepřišel na nic znepokojivého, řemínek tam je. Dobrý. Jediný znepokojivý je, že tady ta deska nejde odělat, protože jsou tam dráty připojeny. Je tam 10 konektorů a ještě 10 drátů musí být připájených, takže zábava. No. Philipsácký kondenzátory, Philipsácký přepínače. Na to je hned lepší pohled, když pozlacený nejsou teda, takže. Ale aspoň to jde tam má vytáhnout a nemusím to nějak roztentovat. Vidíme čipy TDA1002. Dva kusy. To nevím, co to je. Nějaký předzesilovače. Jo, tady je ještě jeden. TDA1003. Velmi hezké. Velmi integrované. Jo, takhle je tam ta ptákovina nasazena.
podivu na neulomený. Že zrovna Philips musel používat tady ty škredý šroubky Posidriv místo nádherných a krásných šroubků Philips. No, nový šroubovaky si kvůli ním kupovat nebudu. Našel jsem v šuplíku jeden šroubovák Posidriv. Je sice půl metru dlouhý, ale můžu konečně šroubovat vruty, aniž bych je odrbal. Je to přesný, drží to tam, dokonce je to na Rex aj. Stereo dekodér to má takhle externě. Taky netradiční řešení. Micro PC 585C. A teď úkol pro odvážné. Sundejte knoflíky, které nejdou chytit pořádně. Aniž byste je vylomili z desky. Tak to určitě. To určitě půjde sundat, tyjo. Už se mi ten design nelíbí. Oh, konečně. Co tu máme hezkýho? Pojistku. Usměrňováč na pěťový regulátor. Dva obvody hitači. TBA 810S. Ty by měly mít tak 5 W při 12 V. A hrají hezky, takže jsou to dobrý čipy. To jsem to ještě nevyčistil ani. Už to hezky hraje. Tohle jsou ty... Jo. Tohle je asi volume a tenhle je ten... To stereo. A tohle jsou ty basy, výšky a balance. Mikrofon. A tady se s tím šoupe prostě normálně. Tady ten knoflík ladění, ten je snad v jednom kuse, ten nejde sundat vůbec, tak ho tam asi nechám. Jinak to rozbiju. Tak, mechanika. Co zde vidíme za znepokojivé skutečnosti? Tady vidíme znepokojivě popraskanou tu kladku. Takže to se bude vyměňovat. Tady je hezká hlavička, taková zelená. Super. Ozubený kolečka, hnusný ozubený kolečko, ale je v celku. To je druhý hnusný ozubený kolečko, ale je vylámaný. Takže to... To budu muset vyškrábat na soustruhu. Vidíte, jak se rozpadá. Doufám, že nemá šikmý ozubení aspoň. Je to obyčejný kolečko ozubení. A pastorek bude asi to samý. Takže se udělá kolečko nový a s pastorkem a bude to spravení. A vymění se kladka. No, ta je ňuňatá úplně. Ani není špinavá.
Jadérko je rozdělávací? To si nechám. Kdybych někdy si vysekával svoje kladky z gumy, tak abych je měl na to dát. No, byl to těžký výběr z těch zbytků, co mám, ale nakonec jsem našel takovouhle gumu. Tak ji tam můžu dát. Dobrý. Sedí to na té osce jenom na těch krajích, takže to nemusím ani mazat. Ne, ta druhá první. Jo, tady. Tady je ta zkáza lidstva a planety. Co je děs? Tam ani nespočítám zuby. Ježišmarja. Ten pastorek má jinou barvu, že by byl dobrý. Ten nemá vylámaný zuby. Hlava přišroubovaná matičkama a tady je jakási cihla, zlatá cihla pod matičkou. To jsou vynálezci kompaktní kazety, tihle to vymysleli taky. Takže to bude asi dobrý. Válečky nepostrácet. Tam přilepím, kurva, vazelínou rovnou. Tady nebyl nikde váleček, asi ne. Tak kolečko má 16 zubů a 34 zubů. A je to úplně to samé jako tady v tomhle žulínkovi. Stejný kolečko, tam jsem to vyřešil tak, že jsem udělal jenom tady tohle. A ten pastorek byl dobrý, tak jsem ho tam přilepil, ale to není úplně šťastný řešení. Sice to vydrželo celou dobu, co jsem ho měl, už jsem ho prodal. Ale je to takový blbý. Když se to rozpadne tady, tak se to dřív nebo později rozpadne i tady. Teď nevím, jestli ho mám koupit nebo vyrobit, nechce se mi ho vyrábět s tím pastorkem. Si ho koupím. Jestli je k dostání. Jestli do toho udělám rýhu párátkem, tak budu muset vyměnit tady to převěcí. To je úplná sračka taky. Jo, to jsem nechtěl. Krása. Tady je ta blbá mazací hlava roztíkající se. V tom je náplně jako bonbonu a vytíká to z toho, to se po letech rozpustilo. Nevím, jestli tam byl epoxid nebo co. To je taková sračka, která vyteče na pásek a pak vám to drhne. Pak se divíte, proč vám drhne pásek. Co s tím mám dělat? Něčím to zalijte, něčím tvrdým, nevím, že čím. A nejenom, že se tam má vyteče náplně jak skokina, ale ještě se tam pohybuje tady ten prostřední, tady to jádro. Jsem jednou někomu opravoval kazeťák a to jádro bylo vylezlý normálně nad povrch. A ty pásky musely vypadat dobře, když se tam přehrával. Mazacích hlav mám v zásobě několik. Ta průsvitná je i nepoužitá. Tak některá se tam určitě bude to. No. Bezvadně. Tak takhle vypadá mazací hlava zevnitř.
změřím indukčnost a impedanci a to najdu to. Tak jsem tam dal tu průhlednou hlavu, ta měla nejbližší hodnoty té původní. Zvedne se vítr a sekne hladinu proti její hladké srsti. Odtržené části okamžitě přirůstají zpět. Tak se vyvalí bubliny. Hedvika vytřeští oči a ukáže doprostřed řeky. Tam, něco se tam hýbe. Prostor přibližně 2 metry po proudu od lodě se otevře a ve to hezky. Tak hlavní kolečko s pastorkem je vyškrábaný, tak teď to začistím nožem, zapiluju to pilníkem, slepím to k sobě a bude to vyřízený. Pak ještě to druhý vyškrábu na soustruhu a bude to hezký chroupat jak kafemlínek, protože to není takový měkký, tak to bude hlučnější. Nevadí hlavně, že to pojede. Nebo vadí to, ale lepší, než kdyby to motalo pásek. Tak, přilepím pastorek ke kolečku a hlavní kolečko bude hotový. Tady musíme udělat díru, protože to je tak dobrý lepidlo, že už to má všechny normální otvory zalepený. To musím takhle řešit. Se to přilepí k tomu vrtáku. To je jak voda, to tam moc nechce na tom držet. To je jak voda. Ale když to zalepí ten vršek na tom lepidle, tak by to mohlo zalepit i silon. Drží to, nebo nedrží to? Křivý je to jak hovado. Originál a kopie. V zadku je zahloubení oproti kolečku, který je v modelu D8814. Tam to zahloubení není. Jinak je to stejný. A maník na okru to nemělo, tak jsem si to musel udělat. Jo, a nechce jsem tam udělat moc velkou díru. Měla tam být díra tady na tuhle osku. A udělal jsem tam díru tady na tu osku v té. Tady na tuhle osku. Takže pokud se vyžíváte ve škodu libostí, tak teď přišla vaše chvíle. Ale trubička z uchošťouru to spraví. Tak druhý kolečko je taky hotový. Není to úplně perfektní, ale na výstavu to nepůjde, tak to. Jenom to uvidí 1000 lidí na YouTube. To by šlo aj. Tady to druhý. Taky se točí. Všechno se točí, je to dobrý. Takhle je tu zapojený konektor pro externí anténu. Jeden drát tady vede nahoru. A tady je ukončený takhle. A nikam nevede.
druhý drát a vede sem. A tady je taky ukončený a nikam není zapojený. Takže buď to se v tom někdo hrabal, nebo se někdo zbláznil ve Philipsu. Jo, je to tak od výroby. A i podle servisáku se externí anténa připojuje bezdrátově. Nebo teda drátově, ale bezkontaktně. Se to tam nějak váže kapacitně na anténu, nebo já nevím. Tak to šlo hezky bezblesně, přišroubovaný zvenku. To je plech nebo tam je papír? To je pravda, že tam je jenom nalepený papír. Ha. Tak to je teda docela laciný provedení. Jenom taková papírová stupnica. Nic. Nic. Vůbec nic? Jsou nějaký megalomany. Má to mít 100 kilo. Otázka je, jestli takovýhle pasták jde vůbec rozdělat. Není nějak debilně svařený zase. Asi je, protože tady jsou díry na závit a tak to musí asi držet. Tak rozdělat šel, ale s použitím dost velkého násilí. Doufám, že jsem ho moc neskřivil. A co tomu jako je? Vždyť tomu nic není, je to špinavý. To je rozhodně. Prohlídnu si to okulárem, jestli tam není prasklina nebo něco. Cortex Cyberbanker. Práce všeho druhu na koleně. Teď by to mělo ukazovat 10 kg, neukazuje to nic. Jo, takže. Za dráhou, před dráhou, za dráhou, rozpojený. Jak to je tam? Tady asi jak jsou ty dírky, tak je to tam rozpojený. No, to je jiná. Výrobce počítal s tím, že to budu rozlepovat, tak tomu udělal takovýhle díry na šroubek. Zašroubuju a bude to vyřízený. Tak, vejde se tam, ten druhý rozebírat nebudu, když je dobrý. Kde je to SU? A proč mi nezazvala videáty? A čemu je ta hladíčka? Konec srandy, protože jde do tuhýho. Budu to připojovat k temelínu. Blbý dětský pojistky. Slyšíme jemný šum, to jsme rádi.
Reaguje nám to na ovládání hlasitosti, to jsme taky rádi. Teďka bych byl rád, kdyby to vydávalo nějaký zvuky ještě. Vidíte, jaký to má výkon. Jak to mlátí s membránama. Dobře, tady je tam rádio. Mám to nějak blbě přepnutý určitě. Ale já chci FM-ko. Vypadá nákonka. Aktuálně je 146. Už po víkendu vláda uvolní služby spojené s péčí o tělo. Kadeřnictví, manikury, masáže nebo kosmetika. Otevřít se budou smět i služby spojené s péčí o zvířata. Já nejsem člověk, který by jako chtěl zpochybňovat rozhodnutí občanů v přímých demokratických volbách, ale potom také je otázka, nakolik vlastně se chová v této funkci odpovědně. Strašně rád bych... Teď je hezky slyšet, jak to kolísá. To je toho nedokonalosti toho zubeného kolečka, no. To vždycky bude nedokonalý. Jedou policajti. Rozměry remínku jsou zde. Tady jsem čistil klávesy od mechaniky. Jsou tam takové gumové vložky, ale bohužel se rozpadají. Tak nevím, no. Dám to tam zpátky. Co to mám dát jinýho? Vypínač je taky černý úplně, a i tam, kde běhají ty můstky, tak i tam je to černý. Většinou tam to bývá čistý a černý je to jenom kolem dokola. Tohle asi hodně dlouho nikdo nepoužíval. Nevíš jít často vyčistit, protože kdyby to nevyčistil, tak by tam lítaly jiskry, vypálilo by se to, propálily by se ty můstky. Bylo by to celý na výměnu. Po vyčištění je vidět bohužel, že už jsou tam vydřený díry. Už to nikdy nebude jako za mlada. To od výrobce nebylo hezký, že jako hlavní vypínač používal obyčejný přepínač. V hluku tam vynikne silný hlas, to on, to on, ty péra kvítí, klobouk, oko jenž pod ním svítí, ten jeho plášť, to on, to on, to strašný tělesu pán. A může se skládat. Už vím, proč je ten molitan z GMEčka tak tvrdý, on je totiž vodivý. Ty vole, ještě že mě nenapadlo s tím podkládat ty desky na tom stole. To by byl ohňostroj, to by se vám líbilo určitě. Musím se podívat na ty jejich webovky, jestli tam mají napsaný vůbec, že je to vodivý. Jestli jsem to přehlídl nebo co. Kdo si s ním prý vybíjí kondenzátory? To je dobrý nápad, to bych mohl taky tak dělat. Pácnout to na desku, vybít kondenzátory a to. Jenom nevím, co by to udělalo, když bych s tím vybíjel 300 V kondenzátor. Myslím, že to neseškvařilo. Hezky to vodí, tyjo. Udělám si z toho poťák, tyjo. Udělám si z toho reostat. No a jistě, oni tam mají napsaný antistatický molitan a mě nenapadlo, že to znamená, že je vodivý. Takže pamatujte na to. Cokoliv, co je antistatický, tak je vodivý. A i tady ten růžový pytlík je vodivý. A tyhle pytlíky jsou vodivý, všechno je vodivý, když je to antistatický. Tak se to musí řešit.
Já jsem pro vás chladný, bezcitný a sobecký, že? Prosím, táhněte k lidem, kteří jsou vám pochutí. Najděte si nějaké sentimentální čuně s hromadou peněz, s jedním párem tlustých pisků, jedním párem tlustých bod, aby vás mohl zepředu líbat, zezadu kopat. Když si neumíte vážit toho, co máte, zvolte si to, co umíte ocenit. Petra. A deskové konference na ní kabinetu. To... Ahoj. Víc povolila v 7 vybraných krajích. Ministr zdravotnictví Petr Arenberger za hnutí ANO nejprve na tiskové konferenci oznámil jen situací, kdy nebude možné udržet dvoumetrový odstup od ostatních. Následně ale na Twitteru napsal konferenci oznámil, že od příštího pondělí budou venku povinné jen v situacích, kde nebude možné udržet dvoumetrový odstup.
Není pravidel pro nošení roušek Arenberger na tiskové konferenci. Nic z roztahu to nemá, takže konec videa. Čau příště.